Nicméně tam jsem novýho videa a dneska máme další vlog, jak jste mohli vidět, zase pokračujeme v sérii dneska už. Chviličku, já musím to najít tady. Jo, 14. vlog a dneska jsme se rozhodli, že jsem se díval takhle na inzeráty, protože moje auto žere fakt hodně a když potřebuji někam prostě jenom do centra nakoupit, tak bych chtěl nějakou motorku, ale ne žádnou novou, prostě jdeme na úplně opačnou stranu, něco hodně old school, něco jako Babetu starou, akorát že Babeta je dvourychlostní a to, nevím, moc to nejde, tím jezdil můj starý děda a hodně si chtěl koupit a už ji prodal, takže jsem našel jiný inzerát, něco jako jaký moped středověky a kamarádi, to je retro jak svině a něco přesně takového bych chtěl, takže necháme to náhodě, jdeme zavolat na ten inzerát a popřípadně dneska bychom si proto ještě dojeli, ale to uvidíte všechno dneska. Tak. Já mám Betka. Inzerát Beroun, ty vole, kousíček odsaď, kousíček od Prahy, ty vole, Vladimír, kámo, pohodář, ty vole, týpek prostě, týpek, šéf, kamarád, ty vole. Dobrý den. Tady Daniel Sonnleitner, já vám volám hodně toho inzerátu, máte na bazoši. Jakoby takhle, já bych si pro ně mohl ještě přijet dneska, že bych s tím, že bych vám udělal cenovou nabídku, že bych ji vzal za 9000. Rovnou, jako bych přijel, dal bych vám... Tak mi udělejte nějakou ještě protinabídku, s tím, že bych si pro ní prostě dneska přijel, dal bych vám to prostě v hotovosti. No, to žádnou protinabídku dělat nebudu, tam turka má něco 350 km za ta cena je to jiná. OK, dobře. Já právě bydlím jakoby v Praze, takže to bych měl kousek, jestli bylo v pohodě, kdybych si pro to dneska ještě večer dojel, třeba jako kolem 8, jestli by to bylo v nás kudu. No, je to možný si toto všechno. OK, že byste mi jenom do SMSky poslal adresu a já teď vám zvu ještě říct nějakou schůzku, že bych vám pak zavolal, dal vědět s tím, že to 100% platí, že přijedu. Dobrá. Super, děkuju, mám na skle. Týpek. Vidíte, takže tím rovnou začínáme vlog, jdeme se najíst a my vás jsme s sebou, takže zatím! Tak jo, máme po schůzce, něco jsem ještě rychle pořešil a teď konc už s klukama vyrážíme, že jo, se podívat na tu motorku, kámo. Je to u Berouna, nevím, snad někdo bydlíte, napište do komentářů. Kousek prostě. Přesně tak, takže Patriku, zadej do navigace ulici. OK, hoši, jsme za 30 minut, jdeme na to, Teď uvidíte záběry z cesty a po té době, co pojedem, tak vy budete mít možnost se kouknout do popisu videa, protože já nevím, jestli tam to říkal, ale prodávám spoustu věcí, udělal jsem kámo Ausverkauf, ty vole, úplně všeho, co mám snad doma, bleší trh prostě. Prodávám Andyho starší herní počítač, protože když se bude pořizovat novej. Prodávám svoji zrcadlovku, kterou jsme točili, 15 typů učitelů, všechny vlastně typy, jo? No, většinu videí hlavně. Většinu videí svoji zrcadlovku, protože chci koupit jinou a jiný model. A prodávám i svoje softboxy dva, který mám, funglnový. Ještě svůj mikrofon, kterým jsme natáčeli většinu našich videí, protože mám prostě stereo zvuk a dávám k tomu takový ten protivětrný kryt, takže máte třeba fakt silný vítr, není slyšet. Takže to je ta výhoda. Kámo, fakt prodám úplně všechno, protože si chci koupit všechno vlastně novější, kámo. Tak se tam určitě do popisu koukněte, že to tam prodávám a my s klukama... Prostě vlastně takový chrát. Refresh vlastně, refresh. Jo, prostě Ausverkaufenzi. Si pojďte se tam, mám ta inzerát na bazoš a pokud byste měli o něco zájem, ozvěte se mi na mail a sám domluvím. Mimochodem, chci prodát i svoje staré oblečení, když jsem byl ještě hodně hubený, jestli vy jste třeba někdo hubený a dlouhej, tak prodávám si Ausverkauf, kámo. Co dlouhý, jo? Arschlock! Zasranej. Ausverkaufenzi. Tak, na to budu dělat asi ještě inzeráty, každopádně napište klidně do komentářů, jestli mě zájem o nějaký moje trička bejvalý a tak. Jenom jste to nepochopil blbě, že prodám prostě svoje staré ponožky, nebo myslím, že Andy tam měl ještě se škrtátkem, ty vydražíme ještě, ne? Andy tam měl slipy se škrtátkem. Ale ty vydražíme na okru. Škrtal péro. Ty vydražíme, dobře, to tam necháme, Ausverkauf jako hovedo. Ausverkauf, ne. OK, tak se vidíme na cestě. Udělali jsme si menší mezizastávku tady u Lidlu, protože chystáme s klukama ještě takovou menší grill party, že jo? Menší. Rozhořčíme nebo takhle rozpálíme ty klobásy. Sousedy. Takže jsem koupil sýr, kam sýra nepotřeš na grillování. Já myslím, že ne. Ale jo, zase když tím posypeš masičko. Já myslím, když tím po sobě budeme házet. Kuřecí a tím to hasneme. Prostě. Máme ještě nějaký párečky. No, taková chudá party. Chudá party. Potřebujeme ještě vám sdělit, že plánujeme s klukama, jestli jste viděl ten Nike fotbal, že jak jsme byli. Když jsme si zakopali, tak plánujeme ještě nějakou podobnou akci na téma volejbal. Beach volejbal. Přesně, hrajete někdo volejbal, baví vás to, tak běžte na naší fanpage, protože my tam brzo vyhodíme fotku, kde se zase vás, nějakých dobrovolníků, zeptáme, jestli se s námi chcete zahrát, že máme na to pronajmutý areál, to je všechno připravený, takže se pak dohodneme na nějakým termínu, vystřelíme to tam. Takže to nezapomeňte sledovat, za týden to vystřelíme a
my tak razíme za Vladimírem. Pojď, Vláďo. Tak jo, už jsme dorazili na místo, všechno jsme vyřídili, přepsali jsme to, s klukama jsme trochu v rozpacích. První věc je, vlastně na motorce jde tak jako na volno, já nevím, jestli člověk má mít jako nějaký dlouhý hadry, ale... nevím, je zima docela, je zima, to je první věc. Jak, Patriku, jak byla ta konverzace, když jsme se rozhodovali, jestli si vzít mikinu nebo ne? Já ti to předvedu, kámo. No, ale hoši, mám si teda vzít mikinu nebo něco? Zvláznil, ne, ty vole, nikdy v životě, kámo, podívej, slunce, ty vole, teplo, pohoda, ty vole, drink no. Tomu. Druhá věc je ta, že motorku v životě jsem neřídil, v životě jsem není nejel nic, takže tady je, diváci, to je ten novej stroj. Který je přehnaný. Akorát, že prostě jak jsme trochu v rozpacích klukama, protože nevím, jak se řadí na motorce, kámo. No teda já to vím. Kámo, ještě jednou vysvětlím. Tady máš spojku. OK, držím, jo, to jsem úplně zapomněl, tyvo, abych řadil vždycky bez toho, tyvo. Bych řadil a dojebal motorku hned při první jízdě. Spojku a jednou dolů a máš tam jedničku. A už to jede, na dvácu, ničeho nic. Teď, když se blížím k semaforu, kámo, jak vyřadím tady toho hovna? Musím podřazovat? No, musíš podřazovat. Tím dám dopředu, podřazuju. Dopředu. Tak je tam neutral. Teď je tam neutral. OK, takže, a brzdím tady tímhle, jo? No, ale musíš opatrně, fakt lehce. A mimochodem, týpek přišel, sleduje naše videa, viděl to video, kde jsme šlohli toho panáka, ty vole. Jo, kámo, pojď. To je se mne Honza, nebo jak to? Mikuláš. Mikuláš, vidíte to? Miky. Ten to viděl tady live rovnou, ještě předtím, než to video vydáme. Já jsem tady pročil v okolo, jsme byli vlastně na proto. Vidíš? No, už jedeš, vole. Fakt. Ne, nesmíš lapat na tamto. Dobrý, mi to bude. Vyřaď! A překvapit. To prostě! Oh. Ty vole, prosím mi neřek, jak se vyřazuje tady z tohohle. Dobrý. Pacha na tu nohu, kámo. Ty vole, pacha na tu nohu. Ty krásný. Tu botu zazumu, tu botu křivou zazumu. Já mám, kde je nejbližší nemocnice? Tak jste dělali záběr, jak jsem se lehce rozsekal, protože včera jsme na té motorce ještě moc neuměli, dneska už jsme se naučili docela plynule řadit, že jo, neutrál tam občas nechce padnout, ale jinak vám ukážeme asi nějaký menší kouský z jízdy. Ale vytáhli jsme z toho 70 a diváci, stala se jedna hrozně vtipná příhoda teďkonc. Vlastně já jsem na té motorce, chtěl jsem se trochu otestovat a kluci jeli v autě. Andy vlastně řídil, že jo, v autě. Andy řídil. A no, byste jeli pomalu, abych je stíhal. No, aby nás stíhal, že jo, protože to jede maximálně těch do toho kopečka 60, 50, no. 50, 60 prostě do kopečka. No a prostě tak jsme jeli pomalu a prostě nějaký magor, Andy, jak se pracovní název jak? Ashlock zase nej. No tak to je pracovní název vlastně toho typka. No a jedem a on se nás celou dobu lepí, ale prostě už kilák se na nás lepil, takže odbočíme. A ten týpek prostě náhodou odbočoval taky, tak říkáme, že zastavíme úplně, no a najednou týpek, vlastně možná uvidíte i záběr nějaký. Diváci, to dobrý je, že když vám něco vyprávím většinou z aut, tak nám nemusíte věřit, ale my máme všechno natočené, že máme v autě ty kamery mimo, jak vzadu, tak vepředu a všechno máme zdokumentovaný, se stánka nehoda, nebo právě tenhle ten týpek, který je chtěl zbít na místě, tak vám teď spustíme záběr a nechte to na vás chvilku působit. Co dělá že se lepí? Jo, jak se teď kam jedeš, vole? Tak Danny nemůže, vole. Co nemůže? To je to je fakt kámo, jeď, kámo. Já pojedu s Hanem pomalu. Ej, já se bojím. Na co čumíš? Jeď, bobo, vyjde, jej, co vej, Andy, co vej. Vy jste blbý, já se bojím. Andy, co vej, dělej. Ej, co děláte, rečo? Vlastně tam viděli, jak jsem začal říkat, ať couvá, tak vlastně my jsme se jakoby s týpkem nechtěli srát, protože jsme viděli, jako, že je trochu... Je obrovský. Že je obrovský. Větší takovej, ale hlavně prostě týpek se celou dobu na nás lepil, takže jakoby a ještě ta jeho ženská tam na nás ukazovala jako prostředníček, takže byl na místě na ní začít řvát. Jakoby, že jste viděli fakt jenom tlustý prst. Jo, tlustý prst, takový paculatej, takhle jakoby velký, když to vidíte. Hlavu. Lidi, říkám vám, pokud budete jezdit autem, pořiďte si určitě baseballku. Minimálně tu baseballku do toho kufru, protože přesně nějakýhle případ, když se na nás lepí, tak na tyhle se to hodí. Vidíte, co se stává. Tak, když jste viděli jakou míň veselou, no pro nás to bylo celkem veselý, já jsem... Jste se smáli.
nepotkal. Tak jsme tady na závěru videa, viděli jste nabitý den, stříhali jsme to vlastně z 3 dnů, protože většinou vždycky jsme nějakou část potřebovali přetočit nebo prostě něco dotáčet. A teď je to tady. Včera, kluci, co jste ještě stihli udělat? Sundali jsme kufr. Kufery, takže to vypadá docela na pohodu. Takže můžou jít 2 lidi, že? 2 lidi, kámo, takže to znamená dvojitej špás. Dvojitej špás, jak říká babička vždycky. Dvakrát pomalší a dvakrát větší šance, že ten zádu se rozseká. Přímě jsem nikdy nevěděl, co motorkáři vidí jakoby na tím motorce, víš co? Ale kámo, musíte se na tom nejdřív projet, abyste pochopili, že vlastně ten feeling, že jste jakoby venku. Kámo, je to ještě o 2 stupně lepší, než byste jeli třeba v kabriu, kámo, musíš uznat. Chci se docela přiblížit, kdo jede z kopce hodně rychle na kole, tak... Projďte se prostě na kole, nemusíte šlapat a do kopce už vůbec ne, takže to je asi ta výhoda. Prostě kámo, vidíte to okolí kolem sebe, můžete pozorovat. OK, my se uvidíme u příštího videa, já doufám, že se vám to dolíbilo, určitě dejte like pro další a vy se mějte zatím, čau!